Plzeňské hokejisty zahalil smutek. Ve věku 87 let zemřela plzeňská hokejová legenda. Skauti z Plzně vyrábějí svíčky pro Ukrajinu. Pomoci jim s tím může i široká veřejnost. Při nehodě u Horní Břízy se vážně zranila řidička. Kvůli střetu musel být hlavní tah na Kazněhov uzavřen. Krásný den, vítejte u zpráv televize ZAK. Plzeň chce mít více míst pro parkování osobních aut. Magistrát chce proto z města vyhnat parkující kamiony, které zabírají místa pro místní. Novinka má platit od poloviny roku. Řada ulic v Plzni je dlouhodobě využívána jako parkoviště velkých aut s návěsem a to se samozřejmě nelíbí tamním obyvatelům. Problém je nejen to, že kamion zabere místo až pro 5 osobních aut, ale i nepořádek v nocovišti šoférů. Od 1.7. bude platit zóna na celé území Plzně zákaz stání nákladních vozidel nad 12 tun, mimo místa k tomu určená, přičemž ta místa ale budou v podstatě komerční zóny, komerční placená parkoviště. Vnímám tu potřebu těch řidičů někde zaparkovat, nicméně samozřejmě pokud je to vlastně uvnitř obce, tak to není jako úplně šťastný, protože samozřejmě nastartování toho auta nějakou dobu trvá, než se nafoukají brzdy a to. A pokud to probíhá třeba v noci, tak to samozřejmě naše občany ruší, takže těch stížností vnímáme poměrně dost. Město samozřejmě chápe, že šoféři musí dodržovat povinné přestávky a někde parkovat musí. Nabídlo proto velký pozemek na parkování, který bude provozovat soukromá společnost. A dál spoleháme na komerci, proto v podstatě i ten půlroční předstih, ta informace, aby byl prostor pro vznik těchto parkovišť, už dnes na realitních serverech jsou vidět nabídky těchto prostor k tomu předurčených. Pokud opravdu třeba řidiči kamionů tady tráví třeba celou noční přestávku někde, tak samozřejmě i s tou hygienou v okolí to není úplně šťastný, takže pokud budou parkovat na místech, kde jsou hygienická zařízení, kde je pro ně nějaká takováto služba, tak určitě to prospěje všem. Dostanou výjimku třeba řidiči, kteří v Plzni bydlí a parkují nákladním autem v ulici před domem? Ne, nechceme vůbec žádnou výjimku. Nebude se to týkat autobusů, týká se to pouze nákladních vozidel, ale ty autobusy to je minorita, takže ten zákaz bude skutečně platit plošně bez výjimky. Město Plzeň zároveň spoléhá i na velké firmy v průmyslové zóně, že například šoférům čekajícím na nakládku umožní parkovat na svých pozemcích. Z Plzně Jonáš Novotný, televize ZAK. Vážná nehoda, ke které došlo v pondělí večer na hlavním tahu na Kazněhov, poblíž Horní Břízy, a při níž se vážně zranila řidička. Silnici zcela uzavřela. K místu nehody vyjížděly všechny záchranné složky. Automobil po střetu skončil na střeše. Zraněnou řidičku záchranáři transportovali na akutní příjem Fakultní nemocnice Lochotín. Plzeňští policisté provedli kontrolu 6 ubytoven. Podobná akce probíhala i na Domažlicku, kde zkontrolovali 6 nočních klubů. Při kontrole ubytoven v Plzni bylo prověřeno 252 ubytovaných, z nich 164 osob bylo cizí národnosti. Kontrola pravosti dokladů ve většině případů dopadla bez závad. Na cizince se zaměřila i kontrola nočních klubů na Domažlicku, kde také ve většině případů dopadla lustrace dokladů v pořádku. V pár případech policie dělila pokutu. S několika cizinci, kteří se na území České republiky zdržují neoprávněně, zahájili policisté správní řízení. Skauti z Plzně vyrábějí svíčky pro Ukrajinu. Obyvatelé Ukrajiny, která je zasažena ruskou agresí a jejíž části infrastruktury byly poničené boji, jsou často bez elektřiny. V situacích, kdy není čím svítit a chodit pro dřevo je nebezpečné nebo nemožné, pomáhají takzvané zahřívací svíčky. Právě ty vyrábějí plzeňští skauti, kteří nyní žádají veřejnost o pomoc. Na výrobu těchto svíček, které vydrží hořet dlouhé hodiny a zahřejí celou místnost, je totiž potřeba plechovek od konzerv či barev. Skautům může veřejnost pomoci i tím, že jim věnuje svíčky vyhořelé nebo nepoužívané. Sběr materiálu probíhá na americké třídě 29, a to od 29. ledna až do 2. února, každý den od 16 do 19 hodin. Minulý pátek se v jednom z plzeňských klubů odehrála událost s názvem Společně proti strachu. Akce reagovala na nedávné tragické události na Filozofické fakultě v Praze. Jejím cílem bylo vybrat co nejvíc peněz, které následně putovaly na nadační fond Univerzity Karlovy. Více už v reportáži.
Nadační spolek, který tvoří převážně studenti, zorganizoval benefiční akci na podporu pozůstalých a obětí střelby na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Akce během pár týdnů získala na popularitě především na sociálních sítích. Jen na facebookové události měla přes 800 reakcí. My jsme vlastně přemýšleli nad tím, že takovouhle akci uděláme hned ten den, co se vlastně stalo, to, co se stalo v Praze. A ten primární důvod je asi ten, že většina z nás z Lásky plná, který jsou ten hlavní organizační síla dnešního večera, jsme všichni mladí a většina z nás jsou studenti. Napadlo nás pomoct tím, že organizujeme akce a to umíme a zkusili jsme uspořádat takovouhle akci, která se povedla a chceme pomáhat takovýmhle způsobem. Samozřejmě veškerý zisk ze vstupu jde na tu sbírku. Zároveň tady dneska prodáváme vouchery z plzeňských podniků, které jsou zlevněné. Prodáváme tady umění plzeňských umělců, kde vlastně taky veškerý zisk půjde na tu sbírku. Oslovila jsem plzeňské v podstatě mladé, ale i v Unii máme i starší umělce. Oslovila jsem, jestli by nenabídli svá díla na prodej v rámci vlastně této akce a zapojilo se přes okolo 30 umělců, takže zde bylo vystaveno, typnu si, okolo 70 děl a už jsme velkou část prodali. Na pódiu se během večera vystřídalo 11 kapel a paleta žánrů byla vskutku pestrá. Všechny ale spojovalo jediné, a to pomoci lidem. Doprovodný program dále doplnili DJové. Akci podpořila i řada plzeňských podniků a spolků. Celkem se podařilo vybrat přes 100 000 korun. Z Plzně pro televizi ZAK, Tobiáš Mucha. Změna počasí, namrzající vozovka a sněhové srážky potrápily na Plzeňsku převážně řidiče. Záchranné složky vyjížděly například k nehodě za Bdeněvcí směrem na Stříbro, kde došlo ke střetu dvou aut. Ke střetu vozů došlo také na Nové Hospodě na Výpadovce na Sulkov ve směru na Plzeň. Namrzlá vozovka byla zřejmě příčinou i další nehody osobního vozu na Přivaděči od Přeštic ve směru do Plzně. Plzeňští hokejisté a milovníci tohoto sportu obdrželi smutnou zprávu. Ve věku 87 let zemřel bývalý vynikající útočník a člen síně slávy hokejové Škody Plzeň Jaroslav Pavlů. V Holíšově na Plzeňsku se staví nový pavilon základní školy pro dalších 210 žáků. Celková investice činí téměř 200 milionů korun. Přístavba bude dokončená letos v prosinci. Začátkem roku 2025 se pak bude nový pavilon vybavovat nábytkem a dalším vybavením k výuce v hodnotě téměř 20 milionů korun. Milovníci filmů v Karlových Varech se dočkají novinek v oblíbeném karlovarském kině Čas. To bude během února zcela mimo provoz. Modernizaci kina Čas z části zaplatí nájem kině prostoru a z části město. Prostor bude vybaven novými sedačkami a kobercem. Na řadu však přijdou také toalety a počítá se i s novým 3D systémem. Krajská knihovna v Karlových Varech ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze otevírá letní semestr virtuální univerzity třetího věku. Studijním tématem budou Habsburkové bez trůnu. Zájemci o tuto akci se mohou těšit na lektora, kterým bude historik a vysokoškolský pedagog Jan Čupanič. První lekce proběhne již 19. února. Spisovatel Štěpán Javůrek, žijící v Karlovarském kraji, získal prestižní ocenění od sdružení Sudete Deutsche Landsmannschaft. Javůrek je autorem knih jako Nebe nad Perninkem nebo Sudetský dům první a druhý díl. Karlovarský kraj po připomínkách a stížnostech občanů na stav nové meziměstské dopravy zakoupí 20 nových a větších autobusů. V minulém týdnu navíc nový systém dopravy doznal 35 dílčích změn. NATO by se mělo aktivně připravovat na možný konflikt s Ruskou federací. Informace vychází například z německých médií, která uveřejnila plány armády na budoucí roky. Z těch jasně vyplývá i strategie posilování východního křídla NATO právě německou armádou. O případné válce s Ruskem také naplno hovoří vedoucí představitelé Švédska. Jaderný expert Fabian Hoffman z Univerzity v Oslu varoval, že konflikt s Ruskem je blíž, než by se dalo očekávat. Dle jeho slov se NATO musí připravovat na případnou eskalaci ve výhledu 3 let a ne podle dosavadní strategie, která počítá s delším výhledem. O tom, že válka s Ruskem je možná, hovoří dlouhodobě i náčelník generálního štábu České republiky Karel Řehka.
Policie se začala zabývat výhruškami, které obdržel známý český herec Ondřej Vetchý. Vyhrožování přišlo poté, co Vetchý v prosinci podpořil sbírku na nákup 10 000 dronů pro Ukrajinu. Sám herec se k výhruškám vyjádřil slovy, že lidé, kteří tyto věci dělají, jsou vlastně sami proti sobě. Pokud totiž Ukrajinu nepodpoříme, bude tady brzy 15 milionů uprchlíků. Dvojice výtržníků přijela před úřad vlády s vozíkem naloženým hnojem. Ten následně začali muži házet před úřad na zem. Podle dostupných informací uvedených serverem iDnes.cz se mělo jednat o dezinformátora a proruského aktivistu Jakuba Netíka a Aleše Svobodu, který je také šiřitelem dezinformací. Oba muži údajně uvedli, že akci vnímají jako podporu českých a německých zemědělců. Původně prý dvojice chtěla na místo přijet fekálním vozem, který by před budovou pustila. Ten se jim ale nepodařilo sehnat, tak se muži rozhodli pro hnůj. Sněmovna se v úterý 16. ledna schází ke své první schůzi. Tématem jednání by měla být střelba na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, ale také korespondenční volba pro Čechy žijící v zahraničí. Očekává se, že téma o střelbě na Filozofické fakultě by mohl vznést poslanec za ANO Jan Richter, jehož dcera byla na místě střelby a byla postřelena. Šéf poslanců ODS Marek Benda řekl, že když tak Richter učiní, bude tento bod zařazen a řádně projednán. V Zachspabu v Plzni vystoupí ve středu 17. ledna od 20 hodin a 30 minut známý hudebník Xavier Baumaxa. Pokud by se vám ovšem v zimě nechtělo nikam ven, pak si můžete v klidu a pohodlí domova pustit první díl nové řady detektivního seriálu Temný případ, který podle kritiků sklízí skvělé hodnocení. Hlavní roli se představí Jodie Foster, která je známá například z filmu Mlčení jehňátek. Temná detektivka slibuje hororovou a ledovou atmosféru ve tmě ponořené Aljašky. Hned v prvním kole skončila cesta tenistky Markéty Vondroušové letošním Australian Open. Rodačka ze Sokolova podlehla ukrajinské kvalifikantce Dajaně Jastremské ve dvou setech jasně 1-6, 2-6. Plzeňská fotbalová legenda David Limberský definitivně ukončila aktivní kariéru. Další pokračování v týmu třetiligové Jiskry Domažlice mu znemožnili problémy s kolenem. V chodském celku ale zůstává, stal se totiž sportovním ředitelem. První zápas v novém roce volejbalistům Karlovarska vůbec nevyšel. Karlovarský výběr v průběhu duelu na Kladně pouze dotahoval a nakonec musel skousnout prohru 0-3 na sety. Západočeši tak opustili elitní čtyřku a v průběžném pořadí jim patří až pátá příčka. Sérií třech domácích utkání v řadě za sebou zakončí hokejisté Plzně ve středu 17. ledna. Na západ Čech dorazí v dohrávce 26. extraligového kola České Budějovice. Úvodní buly bude vhozeno v tradičních 17 hodin a 30 minut. Zprávy jsou dnes u konce. Mějte hezký zbytek dne.